Takže dobrý den, dovolte, abych vás přivítala na první představení divadla. Připravili jsme si pro vás divadelní hru podle Járy Cimrmana, která se jmenuje Vizionář. A dovolte, abych představila herce. Smrtku představuje Natálie Cteková. Syna Františka Magda Major. Sedláka Hlavců Pavlínka Součková. Uhlobaron Gabriela Stašová. Děj se odehrává v selském stavení, kde je dominantou Vec, sedí tam pan Hlasa a pan Uhlobaron. Můžeme začít. Podívejte se, pane ptáček, my vizionáři do té budoucnosti vidíme, ale vidíme z ní jenom takový výjevy. Dám vám příklad. Vidím oheň, hoří stavení, běhají tam lidi s berítama. Co z toho můžu vyčíst? Že vyhoříte, že to zachrátí stodolu nebo chlívy. Můžu poznat sousedy, kteří vám pomáhají hasit. Ale to je tak všechno. Neřeknu vám, kdo vám to zapálí, kdy přesně se to stane, ani jestli vám to pojišťovna zaplatí. Bohužel právě tyto věci lidi nejvíc zajímají. Na nejvíc se můžu podívat, jak to neštěstí ponesete. Ale to bude zase další předpověď a to si musíte zaplatit zvlášť. A když vás pak uvidím, jak se houpete na větvích, až potom vám můžu říct, že vám pojišťovna nic nezaplatila. Rozumíte? Ano, jistě. A teď ty nacionály. Jméno? René Ptáček. Bydliště? Praha. Povolání? Uhlobaron. To musí být zajímavý povolání. Mě to baví. Mám 5 dolů, 3 v Ostravě a 2 na Kladně. No a děti máte? Právě proto jsem tady. Mám syna a dceru. O syna nemám starost. Ten chce být uhlobaronem jako já. Ten má budoucnost jistou. Ale dcera, tam záleží na tom, jak se vdá. A tady bych od vás potřeboval odbornou radu. Tak mi pěkně najednou řekněte, co vás trápí a potom, až já ji otevřu, už mi do toho nemluvte, pač já to si musím dostat, dokud je horká. A taky mi dneska není úplně nejlíp, všude mě píchá, tak prosím stručně a jasně. Dobře. Tak Tereska má 2 nápadníky, líbí se jí oba 2 a nemůže si vybrat. Takže jsme se s manželkou rozhodli, že jí poradíme. Záleží na tom, koho by si vybrala. My máme v rodině takovou tragédii. Sestra se provdala za mazavkou. No jo, to je tragédie, když muž pije. Ale ne, doktor Mazavka je abstinent. Ale taky. Sestra viděla, že je to zdravý, urostlý mládenec. A tu přišel ten den, kdy spolu poprvé ulehli do manželského lože. A tu zjistila, že s ním nemůže spát. Ona nás jednou schválně pozvala, aby jsme se sami přesvědčili. Pan táto, to si nedovedete představit, jak ten člověk chrápal, s ním se v jedné místnosti nedalo spát. A co ti 2 nápadníci? Ti taky chrápou? To je to. Tereska jako slušné děvče to pochopitelně nemůže vědět. A takže bychom rádi zjistili, jestli chrápou nebo ne. A takže když k nám vždycky oba přijdou... Počkat. To chodí oba zároveň? Samozřejmě, než si Tereska vybere, chodí společně. Vždycky.
jim nachystáme oběd a říkáme, pánové, lehněte si, máme tady 2 otománky, manželka jí naklepává polštářky, ale ti mizerové, jako by něco tušili, si nelehnou a nelehnou. Takže kdybyste se podíval, se kterým by byla Tereska šťastná. No dobrá, tak já vám na ně kouknu, ale to máme 2 výjezdy. Bude to stát 2krát tolik. Ale jistě, stejně nevím, co s penězma. A na kterého se mám podívat nejdřív? Třeba na pana Daňka. To je jedno. Ježíš, to je hrozný. Krátem, že jo, jsem si to myslel. Ale ne, příšerně mě bolí v zádech. Nevím, co mě to dneska tak bere. Tatínku, nerada zruším, ale nezapomněl jste, že máte dneska muží? No jo, ta moje hlava. A já nejsem vůbec nachystaný. Tolik věcí mám ještě zařídit. Já na to zapomněl jako na smrt. Oholit se musím, převlézt, grunt odkázat. A teď ještě vy, pane Ptáček, s těmi nápadníky. Tak, pojď mi, Františku, rychle přikládat, ať máme to věštění z krku. Dále. Dobrý den, tak jsem tady. Já jsem tady jenom na návštěvě. Příbuzný. Zákazník. A vy? Já jsem syn. Tak upřímnou soustrast. A vy jste? Já jsem Smrtka. Víte, mě to, pane Smrtka, trochu zaskočilo. Já bych si ještě potřeboval zařídit několik věcí. Ale nehodláte se mi, doufám, pane Hlasa, vzdalovat. Víte, abych vás tady honil s kousou po lesích, to už není pro mě. Ale ne, tady zůstanu, jenom se oholím, tady panu Daňkovi se podívám na ptáčka. Obráceně. Totiž ptáčkovi na Daňka. Tak ale rychle, prosím vás. Víte, on se to každý snaží oddalovat, ale nemá to cenu. Tak se tady zatím posaďte. Ale pane Hlavsa, tyhle ty triky s tím lepidlem, to já znám. Jednou jsem si na to sedl, ale přece si na to nebudu sedat po každý. Ale podívejte, to je poctivá židle. Já bych vám to taky neradil. Ještě rádi mě tenkrát odlepili. No tak se do toho dáme. Víte, já nejraději věštím strouby, protože se u toho potřebuju dívat do naprosté tmy. A ten horký luft, co z ní jde, to je jako kdyby na vás vanu dechději. Tak se ukáž, Daňku, kde tak tě máme? V Praze. A jaký má velký podnik? Těch strojů, dokonce lokomotivy. A má tam kamaráda. Ale nespí mi, pane Ptáček, co s tím budeme dělat? Takže bychom počkali, třeba se po obědě napáhne. Ale to by nešlo, já nemůžu tady pana Smrtku nechat tak dlouho čekat. Správně, žádný zdržování. A že bych se podíval teda aspoň na toho druhého? Dobře, tak se mi podívejte na toho druhého nápadníka. A ten se jmenuje jak? To je pan Kolben. Tak se ukáž, Kolbene, kde pak tě máme? V Praze. A jaký má velký podnik? Těch strojů. A má tam kamaráda. Ale počkejte, to je přece ten Daněk, to jste říkal. Ne, tohle je Kolben. Má tam dokonce lokomotivy. Ale taky mi nespí, pane Ptáček, no. Nedá se nic dělat, no, tak to máme. Kolben Daněk po 5 korunách, dohromady to bude 20 korun. Pane Hlavsás, to hlavní, s tím chrápáním, to jste mi neporadil. Taky to máte levnější, jinak by to stálo 40. Tak, hotovo. Promiňte, pane Smrtko, ještě ten grunt odkázat synovi. Tak ale rychle, prosím. Milý synu,
Celý život jsem se dřel, abyste se vy, moje děti, měli dobře. Jak jistě víš, tvého mladšího bratra Václava jsem dal vyučit se popelářem a tobě prvorozenému tímto odkazuji náš grund. A není to malý grund. Máme na 90 korců bojí a 10 korců lesa, 2 rybníky, 10 krabiček, 3 bejčky, 30 prasátek, hrubeše výmají. No. A to vše, Františku, bude ode dneška tvoje. Tady pan Ptáček je svědek. Počkejte, pane Hlavsa, jestli tomu dobře rozumím, tak ten podnik pana Kolbena je stejného druhu jako podnik pana Daňka? Jo, a ve slavníku, Františku, jsou peníze na tu parní mlátičku. A který je větší? Ty podniky jsou jeden jako druhý. Úplně stejné? Na vlas. Já se A ještě, Františku, tu hypotéku na barák, to už jsem taky splatil. Já si toho strašně vážím, tatínku, že jste se celý život dřel, abychom se my, vaše děti, měli dobře, ale... Děti jsme dobře vychovali. Ale já ten grunt nechci. Co říkáš? Že ten grunt nechci. Protože já nechci být bohatý. Mladý páne, vám snad přeskočilo. Ale ne. Chcete být bohatý. Ale ne, víte, my jsme tu troubu jednou strašně rozhýcovali a viděli jsme neuvěřitelné věci. Tady mladý pán se toho polekal. No, bylo to v troubě, no. Ale no tak, Františku, já si myslím, že bohatí to budou mít na světě vždycky dobrý. Ale já ten grunt prostě nechci. A tak co pak jste tam viděli tak hrozného? Do toho se nepleťte, pane baron. Vy jste si zaplatil Kolbena Daňka, tohle je zase jiná předpověď. No ale počkejte, tady se naznačuje, že majetné lidi stihne nějaký úpadek nebo co. A na to já bych si rád připlatil, abych věděl, na čem jsem. Víte, já si tady musím teď dát do pořádku rodinný věci. Žádný další zakázky už neberu. Správně, končíme, nic nového nebrat. To jsem to dopracoval. Celý život se od slunka do slunka dřu, abyste se vy, moje děti, měli dobře. A ještě po večerech tady přivydělávám u trouby. To ti není hanba něco takového říct svýmu starému tátovi v jeho poslední hodině? Tak to ne, pane Hlavsa, hodina to ne, to jsme si nedomluvili, já nemám jenom vás. To jsem nečekal. Co já mám teďka dělat, když už jsem tady v podstatě na smrtelný číně? No, já nevím, co v té troubě bylo. Ale, pane Hlavsa, víte, co já mám podzemní uhlí? A to mě ještě švagr přivedl na myšlenku si k tomu uhlobaronství přivydělat jako finanční magnát. Takže já tu budoucnost v našem foku vidím velice růžově. Růžově. Vy se smějete. Kde pak, mě si nevšímejte. Vy něco víte. Nebo pokud to víte, tak aspoň naznačte. Kde pak, to my nemůžeme říkat ani naznačovat. Tohleto, pánové, já teď snad nebudu ani spát. Víte, já vidím jenom výjevy. Vždycky jsem viděl jen výjevy. Nic jiného vám ani neřeknu. Ale pánové, vy už to opravdu protahujete. Já nejsem žádný pedant, ale mě stojí práce. Tam dolu u labutě je teď rvačka a už půl hodiny jim tam lítá po lokále cikán s nožem v zádech. Tak mějte trochu uznání. Víte co, pane Hlavsa? Přiložíme. Vy se rychle podíváte do té trouby a neděláte to jenom kvůli mě, ale i kvůli synovi. Mladý pane, pojďte tam, Polínko. No dobře, tak já vám na to kouknu. A je to tady. Dneska je pěkný obraz. Vidím věž, vidím kolo. Je tam taková krásně kovaná brána. Cože? Kovaná brána, jste snad hluchej?
Počkejte, tam není napsáno Tereska, tam je napsáno Petr. Cože, Petr? Vždyť já v rodině žádného. Leda, že by Tereska měla syna a pak by se to jmenovalo po vnukovi. Počkejte, to není vše. Tam je napsáno Petr Bezruč. Petr? Petr něco červeného Bezruč. No jo. Není to ten, co píše proti nám ty básničky? To já nevím, já básničky nečtu. Jo, je to on. Takže já bych po něm pojmenoval důl. To je nesmysl. Leda, že by ho ode mne koupil. Ale že by mu ty básničky tolik vynášely, no, možná to je. Píš, Barde, střádej a až budeš mít 20 milionů, přijde den, zúčtujeme spolu. Vidím je výjevy, vy to mě ani nechtějte. S tím já jsem naprosto spokojen. Já bych ty výjevy nepodceňoval. Co bylo v troubě, to se vždycky vyplnilo. No, co to znamená? Prodám důl. To možná prodáte, ale co když ho neprodáte? Co když vám ho vezmou? Mladý pane, viděl jste někdy důl? Vždyť je to jáma v zemi, chodby tak. Prosím, peněženku vám můžou vzít, kočár vám můžou vzít, ale důl, ten se může zasypat nebo zatopit, ale nikdo vám ho nemůže vzít. Pane Smrtku, vy se pořád jenom smějete. Jestli něco víte, tak nám to řekněte nebo alespoň naznačte. Kde pak? My nemůžeme ani naznačovat. No tohleto, pánové, to jste mi nasadili pěkné do brouka. S tím chrápáním jsem se nic nedozvěděl a teď ještě ty divné řeči prostě o majetku. Kdybyste řekl, pane Hlase, něco konkrétnějšího nebo určitějšího. No, je to v troubě. No tak Proč ten grunt nechceš, Františku? tak ho aspoň rozděl na půl. Co já tady s tím? Václav si veselé popeleří v Praze a já, abych tady měl na bedrech celý takový velký grunt a až se vyplní to, co bylo v té troubě, tak on si veselé bude v Praze zasypat popel a já to odskáču za celou rodinu. Tak, proč bych ho ale měl dělit? Vždyť to by byla škoda dělit takový pěkný grunt. Já ti řeknu, co je škoda. Škoda je to, že Václav je tvůj mazánek. Ten je veselé v Praze, tam si sype popel a já, abych měl na bedrech celý tenhle velký grunt a až se to všechno vyplní, co bylo v té troubě, tak já to skáču za celou rodinu. Jak tak přemýšlím, pane Hlasa, nemohlo by se s tím dát něco dělat? Nemohl bych se já proti tomu Bezručovi nechat pojistit? Ale pánové, no tak, já vás tak poslouchám a vy jste všichni stejní. Včera taky, řídící učitel Sýkora z Liberce, takový moudrý, až osvícený muž, se vším smířený, ale prý jestli si sebou může vzít svoji knihovnu, tak mu povídám, na co vám tam budou knihy. A on prý, jestli si teda může vzít aspoň sbírku brouků, tak mu říkám, pane řídící, tam bude brouků. A u dveří dělám to nerad. Jsem ho zběžně prošacoval a co myslíte, že jsem našel? Spořitelní knížku. A on prý, že je cestovní. Pánové, já vás varuju, a to platí pro všechny, nejen pro pana Hlasu. Je přísně zakázáno si sebou cokoliv do hrobu brát. A víte, pane Smrtka, že jsem si vás představoval úplně jinak? Že jo, lidi strašně přehánějí. Já tuhle náře viděl, jak mě vynáší na holý potoku, no já vám vypadal. Kolik pak máme, pane Hlasa? Pro pána krále, to jsem se zase zakecal. A teď už mi vás nevezmou. Toho cikána s nožem v zádech, toho mi ještě vezmou, to je násilná smrt. Ale vás, pane Hlasa, vás až tak za 2 roky.
Ale to už nebudu já. Jak pak to neví? No jo, já končím. Poslední, co dělám, je nějaký Ferdinand, Sarajevo. A pak odcházím na odpočinek a přijde novej, mladý. Ale to už bude jiný sekáč, ne jako já. Ten už se nezapovídá. Tak jo, pánové, nashledanou. Nashledanou. Tady na herce, herečky, které vám měly mužské role. Myslím, že to bylo od nich celkem odvážné, tak klidně se ptejte, já hned přijdu. Skvěle, byli to úplně skvěle. No jo. Jak jste se dokázala naučit takové kvanta textu? A já bych chtěla teda ještě máme dotaz, pardon. No, jako já musím učit z paměti referáty do školy, takže... No, jste šikovná. No, je pořád jednodušší. Velice šikovná. A co téma? Zase při tom referátu má člověk větší. Aha. Toho bylo spíš jako zábava, jo? To jste měli všichni z paměti? No. Tak to jste dobří, já bych to nezvládla. Tak ono tam šlo, to se pobavit, to nejde úplně o to se to naučit úplně přesně na spaměť, ale pobavit se, pobavit vás, a to je asi to nejdůležitější. Hezký to, moc hezký. Super. Já bych chtěla tady svým kolegyním poděkovat za tu odvahu, že do toho se mnou šli, protože já jsem si to vymyslela, zrealizovala a oni do toho šli. A musím říct, že jsem se tak dlouho nepobavila, takže jim moc děkuju. A tady mají ode mě kytičku, jak by se na premiéře mohlo odehrávat. Já bych měla jenom takovou malinkou, jestli můžu technickou připomínku, že by bylo možné občas k tomu podotknout, co se zrovna děje. No. No, oni to moc nejde. No, tam oni všichni seděli na ní. Já vím, to je mi jasné, Jo. ale třeba Pavlínka si to tam asi jsem pochopila zapisovala, co tady pan